Tak dobré dopoledne. My jsme si pro dnešek připravili sdělení, které se týká teda stanovení koagulačních faktorů v hematologické laboratoři. Zaměříme se na stanovení faktoru 8. V našem sdělení máme sdělení rozděleno na několik částí. V úvodu se zmíníme, dotkneme se role faktoru 8 v hemostáze, projdeme si vyšetřovací metody, zaměříme si i na preanalytiku vzorku. Dále se v praktické části zaměříme na porovnání výsledků měření oběma metodami u pacientů léčených koncentráty faktoru 8 vyrobenými z lidské plazmy. Na několika příkladech si ukážeme měření farmakokinetického profilu a na závěr shrneme naše povídání. Faktor 8 je stěžejním faktorem koagulační kaskády. Spolu s faktorem 5 urychluje hemostatické děje a zajišťují dostatečné množství trombínu. Nízké hladiny faktoru 8 přispívají k riziku rozvoje krvácení, naopak vysoké hladiny nesou riziko trombofilní. V naší laboratoři stanovujeme faktor 8 jednofázovou koagulační metodou anebo dvoufázovou chromogenní metodou. Faktor 8 je syntetizován v játrech, v neaktivní formě cirkuluje v plazmě navázaný na von Willebrandův faktor přes doménu DD3. Vrozen genetický defekt tvorby faktoru 8 se projevuje jako hemofilie A. A u hemofiliků dochází ke spontánním krvácivým projevům už při hladině nižší než 1%. Abychom získali správnou hodnotu faktoru 8, musíme dodržet podmínky preanalytické fáze. Žilní krev se nabírá do skumavky s 3,2% citrátem sodným v poměru 1 díl antikoagulancie a 9 dílů krve. Po transportu do laboratoře a příjmu vzorku dochází k dvojité centrifugaci a v případě statimového vyšetření stanovíme faktor 8 do 2 hodin od náběru. Pokud není nutné vyšetření i hned, můžeme plazmu zamrazit při minus 70 stupních Celsia až 6 měsíců. Poté, když plazmu rozmražujeme před vlastním vyšetřením, provádíme to při teplotě 37 stupňů ve vodní lázni a šetrně promícháme. Tuto plazmu již dále zamražovat nemůžeme. My jsme si s přechodem na nový optický koagulometr ACLTOP 750 v březnu 2018 museli porovnat všechny výsledky stanovení faktoru 8, které jsme dříve prováděli na Star Evolutionu s elektromechanickým způsobem detekce. Tyto principy detekcí si dále ověříme. Zde v elektromechanickém způsobu detekce se ocelová kulička osciluje ze strany na stranu a pohyb kuličky je dán magnetickým polem. Jakmile se vytvoří koagulum, viskozita stoupne, kulička se přestane pohybovat a změna amplitudy zastaví časomíru. Zde máme příklad fotooptické metody, kdy vlastně polychromatický světelný paprsek je přenášen vláknovou optikou. Do reakční kivety prochází polychromatický světelný paprsek a jakmile se vytvoří fibrinové vlákno, zákal zesílí a intenzita průchodu světla senzorem se sníží. Poté se změří vlastně zákal při vlnové délce 405 nanometrů. U těch fotooptických metod Máme někdy problémy i s hemolytickou plazmou, bilirubinem a chylozitou plazmy, můžou teda interferovat u nich některé testy.
Zde máme už popisy jednotlivých metod stanovení faktoru 8. Vidíme, že u jednofázové koagulační metody je aktivita faktoru 8 určována v plazmě pacienta pomocí modifikovaného času APTT. Naředěná plazma se přidá k plazmě s deficitem faktoru 8. Měří se koagulační čas, který je potřebný k vytvoření fibrinového vlákna, a čas je přímo uměrný hladině faktoru ve vyšetřované plazmě. Zde vidíme popis chromogenní dvoufázové metody, kde vlastně v první fázi dochází k aktivaci faktoru 10 za přítomnosti aktivovaného faktoru 9 vápenatých iontů a fosfolipidů, a faktor 8 zde působí jako kofaktor. Ve druhé fázi dochází k hydrolýze chromogenního substrátu aktivovaným faktorem 10 za současného uvolnění paranitroanilínu. Zabarvení se teda poté měří při vlnové délce 405 nanometrů. Tady na tomto obrázku si můžete povšimnout rozdílů tedy znovu mezi chromogenní a koagulační metodou. V případě jednofázové koagulační metody existuje až více než 60 souprav APTT reagencí s různými fosfolipidy a aktivátory. A v podstatě si můžeme říct, že tento test koagulační prochází celou koagulační kaskádou, takže objeví se i spousta interferencí, které mohou mít potom vliv na konečný výsledek faktoru 8. Naproti tomu u chromogenní metody se vlastně probíhá metoda pouze v jedné části koagulační kaskády, nepůsobí zde tolik interferencí a výsledky bývají přesnější. Pro tu chromogenní metodu uvádí literatura více než 4 komerční kity, ale stále převažují vlastně homemade metody, které jsou obtížně automatizovatelné. My si na dalších snímcích ukážeme reagencie, které jsme používali k našemu měření. Vlevo vidíte reagencie pro Star Evolution a vpravo pro ACL Top 750 CTS. Obě vyznačené reagencie, Patromtin SL a Hemosil Syntazil, ve zkratce APTT-SS, jsou dodávány v kapalném stavu a mají vysokou citlivost ke snížené koncentraci kontaktních faktorů a faktorů vnitřní a společné dráhy koagulace. Patromtin je rostlinný fosfolipid, aktivátorem je zde oxid křemičitý a Hemosil Syntazil je vlastně syntetická fosfolipidová reagencie, aktivátorem zde je koloidní silika. Na dalším obrázku máme tedy znázorněnou soupravu Hemosil Electrochrom pro faktor 8, kterou máme tedy nastavenou jenom na analyzátoru ACL Top 750 CTS. Naše pracoviště je hemofilickým léčebným centrem Plzeňského a Karlovarského kraje pro děti a dospělé a započalo v minulém roce s léčbou rekombinantních faktorů 8 s prodlouženým účinkem EHL, takzvané Extended High Life. Chromogenním stanovením faktoru 8 vlastně nastavujeme léčbu dětských a dospělých hemofiliků. Zde na tomto obrázku vidíte preparáty rekombinantních faktorů 8, které používáme v našich ambulancích. Jedná se například z EHL, se zmíním o Adinovi, Elokta a Givi. Tyhle ty EHL preparáty jsou vyráběny pegylací nebo vazbou na FC fragment IG imunoglobulinu GG. Takže a tadyhle v této tabulce teda si máme vyznačené EHL preparáty, u kterých jsme prováděli měření farmakokinetiky
vidíme, že pro všechny ty vyznačené preparáty jsou doporučena, je doporučená jak chromogenní metoda, tak i koagulační metoda stanovení. Ještě si můžete povšimnout, že u jednofázových koagulačních stanovení jsou zde v tabulce vyznačeny reagencie, nebo lépe řečeno testy, které mohou falešně zvyšovat nebo snižovat hladinu 8 při vlastním stanovení. Nejsou tady doporučeny. Tady na tomhle obrázku vidíme v porovnání výsledků měření chromogenní a koagulační metodou na 12 vzorcích pacientů léčených plazma-derived preparáty. Využili jsme teda hodnocení Bland-Altmanova grafu a vidíme, že vlastně kromě jednoho výsledku, který je teda mimo oblast, jsou všechny v 95% intervalu spolehlivosti s poměrně nízkou směrnou odchylkou plus minus 1,96. Tady už vám ukážu příklady farmakokinetiky. Budou to příklady z roku 2020 a 2021. V tom roce 2020 jsme prováděli farmakokinetiku u pacientů, kteří byli převedeni právě z plazma-derived preparátů na preparát Eokta. Tadyhle v té části vidíte naše laboratorní výsledky. Vidíme, že v tomto případě nám výsledky chromogenní a koagulační metody celkem korelují a hematoložka zadala do modelu VAPSHEMO pro výpočet dávky preparátu hodnoty chromogenní. Zde tedy závěrem je doporučená dávka pro pacienta je 1500 jednotek dvakrát týdně s traflevem 2,7%. Na následujícím obrázku už si můžeme říct, že zde teda příliš nekorelují výsledky zřejmě na nižších hladinách mezi jednotlivými metodami a hematoložka zadala zase do aplikace VAPS referenční chromogenní metodu, která je doporučená právě pro preparát Eloctu. A tady tento pacient vlastně má doporučenou dávku 3000 jednotek dvakrát týdně s traflevelem faktoru 8, 2,0. V loňském roce jsme započali s farmakokinetikou dalších preparátů. Zde vidíme preparát Givy. Opět jsme použili obě metody stanovení faktoru 8 a zde na tomto příkladě zadala hematoložka se doporučené koagulační stanovení do modelu VAPS. Doporučená dávka 3000 jednotek dvakrát týdně. A tady v posledním příkladu jsme prováděli farmakokinetiku u pacienta s přechodem z Advait na Edinovi. A zde tedy, jak vidíte, jsme zadali do modelu VAPS výsledek chromogenního stanovení. Tentokrát doporučená dávka byla 2000 jednotek třikrát týdně s traflevelem 1,2%. Tady ještě v rychlosti máme přehled porovnání obou dvou metod z hlediska výhod, omezení, citlivosti metod a z hlediska stanovení teda také falešně nízkých hladin, faktoru 8 a nebo vysokých hladin, kdy vlastně může docházet i k nadbytečnému navýšení léčebných dávek, častějším vyšetřování například inhibitoru faktoru 8 a nebo naopak falešně vysoké hladiny můžou mít za následek nízké léčebné dávky a neefektivní teda hemostázu. Zde ještě pro přehled, jak jsme vlastně v té laboratoři časově pracovali. My jsme si zavedli teda v roce 2018, nastavili metodu chromogenního stanovení a přihlásili jsme se na podzim do externího hodnocení kvality ECAT pro chromogenní a koagulační stanovení faktoru 8. Zde jsme teda vyšli v povoleném Z-score do 2,0 a na základě i tohoto výsledku jsme v létě 2019 zavedli stanovení faktoru 8 chromogenně do seznamu testů. Poté jsme tedy
započali s farmakokinetikou faktorou 8 u rekombinantních preparátů EHL a máme v plánu teda v tomto pokračovat i nadále. Tady vám ještě chci ukázat příklad farmakokinetiky u dvou pacientů, kteří jsou středního věku, mají i poměrně stejnou hmotnost, ale mají různý projev farmakokinetiky. Zatímco tady pacient vlevo potřebuje 1500 jednotek za 84 hodin se mu sníží traf level na 2,7%, tak pacient vpravo PZ k tomu, aby dosáhl traf level 2%, si musí dávat 3000 jednotek. A je to teda způsobeno hlavně tím, že ten pacient vpravo je aktivní sportovec a daleko více spotřebuje faktoru 8 a velice dobře ze zkušenosti našich lékařek profituje s aktuální hodnotou faktoru 8. Na druhou stranu se pacient tadyhle na té pravé straně, jsme si řekli teda, že potřebuje 1500 jednotek dvakrát týdně, ale v létě, když vykonával vyšší fyzickou činnost, tak docházelo k podstatnému snížení hladiny faktoru 8 a musel si navýšit dávku za teda spolupráce s hematologem na 2000 jednotek třikrát týdně. A traf level teda potom stoupl na 3%. Tady ještě teda shrnutí. Obě dvě metody jsou poměrně rychlé a snadné na zavedení. Chromogenní metoda je využívána v souvislosti s monitorací EHL a následně teda i s farmakokinetikou. Farmakokinetika je vlastně léčba šitá na míru. Metodika vyšetření pacientů s hemofilií A se odvíjí od typu léčby. Laboratoř by musí znát typ podávaného koncentrátu. Výrobce léků doporučuje k monitorování léčby i reagencie a vlastní měřící systém. Každý pacient reaguje na preparáty individuálně. A vlastně metodika stanovení nových metod by se měla opírat o co nejlepší stanovení bazální hladiny faktoru 8 u pacientů, kteří používají novou profilaxi. Děkuji za pozornost.